Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Raci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady už míchám kartičky a mrkneme na to, co čeká všechny zrozumice od 17. července do 6. srpna v měsíci dubnu. Co čeká? Miráčky. T
teda, že tady je lidí, to teda je, to už jsem v obecném výkladu dlouho neviděl, že by padlo tolik jako figurálních karet. Máme tady císaře, máme tady velekněze, poustevníka, krále kalichu, královnu, holí, konců blázna, krále mečů, jako to, jako kdyby poukazovalo na jednotlivý lidi, kteří všichni mají jedno společné, a to, že si mají mezi sebou vyrovnat dluhy, závazky, a hlavně si tady mají také utvořit nějakou vizi. Král z kalichů s královnou holí, muž, žena, ale protože to je obecný výklad, může to být muž, muž, žena, žena. Zkrátka partneři si mají ujasnit spolu, jestli jim stojí za to být nadále spolu. Je tady totiž i centrální kartou to ujasnění si té vize. To se týká přímo vás. Vy si máte dělat takovou představu ve své hlavě, která je pro vás bezpečná, která je pro vás udržitelná, ale také pravdivá a která v sobě má obsaženo něco jako nový začátek. Za sebou tady zanecháváte tu samotu. Ale, protože jsem říkal, že mi ty karty připomíná figurální karty, je tady nějaký poustevník ve vašem životě, někdo, kdo se přibližuje vašemu rodinnému systému. Protože velekněz v tarotu pana Rohlíčka představuje velekněze, velekněžku a dítě, tedy rodinu. A poustevník je někdo, kdo je sám a kdo se k ní přibližuje. Protože nechce být sám. Vstupuje tedy do toho rodinného systému. Kdo to je? Může to být císař, může to být otec velekněžky nebo otec velekněze. A zároveň tady máme i krále mečů, co znamená další faktor. Někoho, kdo je chladný a má odstup, tak ten tu stále je všude přítomný a vidí i toho samotáře, který tady přistupuje k tomu veleknězi. Ten blázen mi chodí jako takový bláznivý člen rodiny, ke kterému mají všichni nějaké výhrady a který tady stojí mezi císařem a královnou holí, tedy mezi třeba ku příkladu otcem a dcerou, nebo otcem a synem, že to je obecný výklad, nebo matkou a synem. Je to nějaký element, který tady vytváří velký neklid, ale který také do té rodiny patří. Takže mě oproti jiným výkladům chodí, že je to takový konstelační, až bych jako řekl, třesk. Jo? Že se tady v dubnu bude něco v rodinných systémech rakadít, budou se tady proměňovat vazby a to proto, aby se splatily nějaké karmické dluhy, a proto, aby se vytvořilo čisté, jako čistý plán do budoucna. Takže tyto dva tady stojí a vlastně přemýšlí nad tím, jaký by chtěli sami pro sebe život. Zdá se, že z toho chtějí uniknout ven, ale jeden z nich se stále kouká, co ty ostatní. Má k ním blízko, asi jsou zřejmě z jeho rodiny. Tady ten člověk už o ně takový zájem nejeví, už se k ním jako staví, ne, nechci říct odmítavě, ale nechce už řešit jejich věci. Ochranu, jako kdyby ta karta říkala, ochranu jsem vám dával dost dlouho. Staral jsem se dost dlouho tady o toho otce, staral jsem se dost dlouho o tady ten rušivý element blázní, staral jsem se dost dlouho o toho člověka, který ani nemá čas a chuť mi poděkovat za něco. A už toho mám dost, už chci jít jako svým směrem, chci jít dál. A tady ta osoba jako se jich nechce tak úplně vzdát, chce tam mít pořád tu ochranitelskou ruku. Ale svoji budoucnost utváří takhle spolu. No a je jedno, kdo jste z těch dvou karet. V každém případě vy sami máte vytvářet představu, která ochraňuje vás, po případě vašeho partnera. Tak, já si na to tady dovyložím karty. Je tady hodně důležitý léčivý aspekt, to znamená vztahy se budou léčit a i vaše představa by měla být vlastně léčivá.
že si představujete uzdravené vztahy, ne ještě ty poškozené, nefunkční. Představujete si uzdravenou situaci. Představujete si, že ano, jste spolu na jedné lodi s partnerem, ale zároveň jste i sami za sebe, kdy můžete k těm ostatním přistoupit. A pak je tady rozvíjení představy nějakého krásného přátelství. A to přátelství se netýká ani vás, ani partnera, ale dotýká se tady toho císaře. Je v tom určitá energie dohazování. Dohazuji někomu známost, pomáhám někomu seznamovat se, aby ten člověk nebyl přisedlý ke mně. Obavy. Ano, můžu mít obavy. Mně vždycky, když tady vytáhnu se špaličku ty obavy, tak mi chodí, ano, můžu je mít. To není, že se jich musím zbavit. Chodíme vyložit na krále kalichů. Ten už má jasno, ten už se jako čte, odpočívá a čeká, až si to dořeší tady ta královna holí. Jo, je to teď na ní, ať si to porovná, ať si to srovná. Já jsem se vyjádřil jasně, jak to mám. Chci si utvářet vztah s ní, ale rozhodně už nechci řešit okolní svět. Zahanbení a nebudu se za to stydět. Ano, je v pořádku mít obavy. Ano, je v pořádku za to se nestydět, za to, jak ty věci mám. No, zajímavý to máte. Čekám, až tady padlý anděl. Serge. Padlý anděl Serge. Ten hodně málo odpustí sobě na to druhém. A trvá to strašně dlouho a všechno si pamatuje. A ten z hlavy nic nevymaže. Trošku mi to připomíná toho krále mečů. Který si všechno pamatuje, co jste mu kdy řekli, jak jste mu ukřivdili. Mně chodí, že vlastně všechny ty lidi jsou taková živoucí, chodící výčitka. A to je to, co tu královnu holí nutí, aby se do toho všeho dívala. A místo, aby zaujala silnou koalici se svým partnerem. Takže jestli něco královnu holí, tak už s nima nehraj tuhle hru. Podíváme se, jak to udělat, ale jak přestat hrát tu hru? Cítím, že mám zamíchat. Jaký je ten recept? Odvaha, mít odvahu. No jo. Představa, ale princip dole je představa. A to je to, co jsem říkal. Jde o vaši léčivou představu. A princip nahoře je víra. Potřebuji mít víru. A realizace. Musím už začít realizovat svůj nový život. Už nemůžu na nic čekat. A k tomu. Ne, že potřebuji odvahu, ale já vlastně teprve dojdu k tomu, že tu odvahu mám. Krok po kroku buduju svoji odvahu, která bude základem pro můj život příští, mi chodí říct. Takže tady to je o představě, kterou si potřebuji vytvořit. Ta bude silnou motivací k tomu jít svoji vlastní cestou. Přidržuji se víry, konec konců velekněz a víra má k sobě hodně blízko. Přidržuji se víry, že všechno má svůj smysl, o všechny je postaráno. I o mě. A jdu krok za krokem za novým životem. Realizuju ho. A odvaha je něco, co získám, ani nebudu vědět jak. Až se ohlednu zpátky, řeknu si, tyjo, to jsem ale udělal kroky. Jsem vůbec nečekal, že to zvládnu. A to jsem fakt dobrý. Jsem fakt dobrý, že jsem to udělal. No a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa.